Dovolte, abych se s váma podělil o jeden vtip, který mě opravdu pobavil. Já ho uslyšel předevčírem a říkal mi ho kamarád a on říkal, že vtip je, že zemře Andrej Babiš. A teďka, to není ono. A teďka se ho ptá, jestli chce do nebe nebo do pekla. A on říká, no a můžu si to jako nějak prohlídnout, abych věděl? No můžete, tak co chcete dřív? Tak to peklo bych se podíval. Ale do toho pekla, tam nějaký lidi hrajou biliár, někdo tam karty jako hraje, holka se tam slíká, utyče. On říká, no, A to nebe, jak to vypadá? A tak to nebe, a tam takový anděl pořád hraje na loutnu. A Babiš říká, no tak já nevím, tak asi to peklo teda, že bych vybral. Tak jo, dobře. Teď tam přijde, okamžitě dostane bičem přes držku. Jdím, uklízet hajzly. A on říká, jak to, to bylo úplně, to byla kampaň.